Tři, dva, jedna, start. A pijem. Hele, co? Bude tam mladší zprávek nebo zkušenost? Jubilejní 10. ročník litoměřických pivních slavností si nenechalo ujít více než 3000 návštěvníků. Zlatavému moku centrum města patřilo v sobotu 10. srpna. Své produkty představilo 26 pivovarů. Kromě těch z Litoměřice na slavnostech prezentoval například pivovar z Brna, z Děčína nebo z Nepomuku. Svého pivního oblíbence si tak mohl najít a vychutnat opravdu každý. Ředitelku městských kulturních zařízení Věru Kmoničkovou nadchla dobrá nálada, která celou akci provázela. Návštěvníky neodradilo ani počasí, které tentokrát příliš nepřálo. Je to prostě bezvadný. Já vám děkuji, že se vám tato akce líbí, že na ní pravidelně chodíte a mě to baví dělat. Lidé se mohli účastnit soutěží, jako byly například zábavné vědomostní kvízy. Stali se také porotou, když hodnotili nejlepší pivo či stánek, u kterého se nejlépe pije. Nejoblíbenějším pivovarem letošních slavností se stal pivovar Mlýn ze Střížovic. Tak říkajíc na dračku šly také nové půl litry a třetinky z Uchy se zbrusunovou grafikou. Pivo bylo čepováno také do vratných kelímků, čímž město Litoměřice světu opět připomnělo, že jako první město v republice vyhlásilo stop plastu. K dobré náladě na slavnostech přispěl i hudební program, který letos obstarali mimo jiné kapely Hromosvod, Děda Mládek Illegal Band a Alkohol. Bankruta.